vašeho videa po docela dlouhý době, teďka to je tutoriál na Minecraft, tak si tam dát mody, takže vyhledáte si na Google Forge mod. Tady se dáte Minecraft mods, kurz Forge. Například. A tady se najdete nějaký, který chcete. Třeba Applesky, já nevím. Nebo třeba takové food. Tady si dáte files. Tady si jdete verzi Forge. Nebo Fabric, prostě si vyberete. Dáte download. A nahoře si by se vám to mělo stáhnout. Po chvilce. Jo. To už se vám to stáhne a když si teďka dáte třeba na plochu. Pak se otevřete tam Minecraft. Ty launcher, se zapomněl říct ještě. Tak tady si musíte dát verzi Forge 1.21. A tady si dáte tu složku. Posunete, dáte mod. A tady si dáte ten mod, přesunete sem. Tohle zavřete. A tady vstoupit do hry. Takže lidi, už jsem to akorát ten mod mi nešel načíst, takže jsem si musel stáhnout jej, tak postupuje úplně stejně u každého modu a teď dáte single player, nové si tvoříte svět. Tady to tvoříte. Tak mi se tady budou muset načíst ještě mody, co už jsem měl stáhlý. No ale to jsou mody, které jsem měl už... Ne, tady jsou leny. No, tak... Tady pak zapněte, tak budete mít tu hru. Jo. Tak se hraje v Minecraftu a když dáte normálně to... Tak to tady budete mít všechno. A třeba v tomhle modu co je kamery. Takže takhle to máte, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a napište komentář, jestli chcete další takový tutoriály, nebo to.